Zdarec, tady Jan za vás, vítám u dalšího bombastického pokračování ze hry Ark Survival Evolve a jsem tady opět se Senetou, ahoj. Ahoj. Tak, a my dneska budeme dělat tu naši základnu. Jak můžete vidět, tak Seneta už tady udělal první zastřešení, kde jsme vlastně tady udělali ty zdi. Udělal nám tady takový žebřiňáček, potom vám taky můžu vylíst, ať si můžete podívat, jak to vypadá. Tak. Ještě to lezení po tom žebříku není úplně ideální. Tak. Ne. To máme takhle zastřešený. Tady bude ještě potom druhý patro a budeme tady mít prostě, když senka poletíme na orlech, tady bude pro ně hangár parkovací. Tak. Jo. Ne. Takhle. Tyhle ten žebřík mi dává teda. Tak. A pak máme tady na vrchu udělanou tady tu kostku, tu jste asi viděli minulé. A tady hnedka máme hotový tady tyhle ty rampy. A tady už je to taky jakoby hotový. My dneska se budeme soustředíme se na to, aby jsme zahradili tady tuhle tu část, kde teďka máme ty zvířata, protože jak můžete vidět, tak se nám to tady začíná trošku množit. To, co jsme si senka přivedli. Tak, a teďka to bude fungovat tak, že my sem chceme dát ty brány. Ty máš taky jednu, ne, u sebe? Jo, jo. Tak tam normálně plát, tak tam normálně plácní. Ne, ne, jen si tam hoď. No, a já to, a co když to posedu? No, tak to bude posraný. Vlastně tě, pohni se kousek, jenom ať vidím. Máš to tady hozený na zemi. Dobrý, dobrý. Máš před sebou, jo? Tak, počkej, teď se musím pekelně se soustředit. A, tak co? Dobrý? Nevím, zkusíme tam dát nějakou ten, nějaký ten, tu zeď. A to bude muset přes frame, že? To tam, ne, ne, to si myslím, že by mělo jít dát na podlahu. Jo. Počká, už to tam nesu. No, z dálky to vypadá dobře, jako. No, ale mám trošku strach, kámo, jako ne, to vysoký přes tři zdi. Ale to vypadá, že to půjde normálně chytit jenom na jednu zeď. Ne, na dvě. Na dvě zdi. Že by to mělo být vysoký tři zdi a my to máme vysoký pět. Tak co jde tam? Jo, tady jde. Tak u tam plácní hnedkou, nebo ne? Tady jde taky. No, super. Postavil stoupa suchá. No. Sebral jsi tu druhou bránu? Jo, sebral jdu tam plácnout taky. Nebo chceš tam brát ty zdi nejdřív? Ne, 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 ne. Ale ono to asi fakt bude. Ono to asi má nějaký. Jakože se to dokáže prolnout. Já si taky totiž myslím, no. Že to šup. Daš. Tady si myslím, že jsem to dal taky dobře. Jo, úplně na kraji těch. Těch. No. Easy business. No, úplně paráda. Tak já tady ještě opravím ty. Tak, já bych do nich měl mít i dveře. Jinak, informace pro vás, schyluje se tady tak trošku k válce mezi určitýma tribama, my teda v tom nějak jako nefigurujeme, zaplať vám Bůh. Doufám, že nás do toho nikdo zatáhne, já jsem teda všem a všude řekl, že jsme jako neutrální tribe, že od nás nemůžou čekat ani pomoc, ani účast. Jo, takže my nikomu jako nepomůžeme, ale ani se k nikomu nepřidáme. Takže ať nečekají jako že to, že budeme někde vytvářet nějaké jako hodnoty. Hele, a tam navrch, co do, a, jak tam uděláme vysoký ty stěny bez toho, že ani bychom použili ty. Hele, tady jsou ty moje tři argenta visí vejce. No počkej, perly bych semka mohl dát taky. Olej jsem krám taky. Jinak ty perly jsme byli těžit, protože potřebujeme na turety. A vzhledem k tomu, že jsme zjistili, kolik je toho potřeba, tak si myslím, že už turety nepotřebujeme. Ale jo, musíme pozvolnit. Hele, a z těch stěn, jak to uděláme? Dáme tam ještě potom nějaký oknový tady, nebo to jenom zaplácneme čistě? Ne, to bych zadělal úplně. Aby to bylo jak trezor. Jo, rozumím, rozumím. No dívej se, to kámo podle mě bude úplně skvěle postavit navrch.
No. Tady bych dal nad sebe dva framey, jakoby, nebo dva ty díly, ale dveřní. Jo, myslím. dveřní, rozumím. Ale dívej se, já si myslím, že když na vrch dáme normálně ještě jednu, bude to tam. A tam budeme potřebovat asi nějakou platformu, ne? Nebo něco. Ale já už si myslím, že se to... Platforma už jede. Jo, rozumím. Já si myslím, že to totiž bude postavit tak, že... Tady je. Já jdu zkusit udělat ty dveře. Dobře. Hele, podívej se tady do toho 40-kovýho mamuta, tam by si myslím ještě měly být nějaký dřevo. To ukáž. Když to tady plácnem. Hele, to vyšlo úplně přesně, kámo. No, akorát to nepůjde postavit na to, na tu bránu. Ale... Bude to postavit takhle. Jo. Dívej. Už tam běžím. Úplně přesně to vyšlo. Ta brána je na 3 zdi vysoká. Dívej. To je úplně dokonalé. No vyšlo to úplně, že nebudeme muset vůbec nic jakoby předělávat nebo vůbec nic řešit. Ani to nebudeme muset nějak jako bastlit. Takže já dole tady fláknu. Tak já si tady posunu platformu. No a tady v tom hangáru se nemůže nic stát, ne? Tak. Protože jenom pro vaši informaci, teďka se nám stalo, že jsme semka přišli. Jaj. Tak to jsem teďka podělal. Nevadí. On jak ten mamut mele tou hlavou. Tak to šlo vedle. Tak jsem to plásnul vedle, no. Jinak, proč to tady děláme vlastně, nebo proč takhle zastavujeme, tak za prvý, aby to nějak vypadalo teda, to je asi jako jeden z hlavních důvodů. A druhý důvod je to, že jsme tady měli nadělaných mračno věcí, pro vaši informaci asi 150 nebo 160 celingů, nějaký zdi. No, a nemáme nic, protože tady proběhl nějaký boj a nějaký zvíře to zrušilo úplně celý. Takže asi tak. Super. Kámo, to vypadá úplně epesně. Já jsem ti teďka vyjel tam, že? S tím mamutem. Tak. Tohle to dostavíme. Ještě nás potom čeká za prvý druhý patro. Ježíšek, čudí ten mamut, když jste zavřený dveře. To vypadá hrůzně strašně. To otevřený vlastně. To bylo jako zavřený. Já je to fakt super. Tak, hotovo. No, úplně luxus. Tak, teď tam ještě vytvoříme tu budku, ne? Tu. No, jo. Takže taky musím pak, jak to vypadá. Já to uděláš jako takhle, jo? Tady... Tak to čumím. No hlavně bylo takhle pak deponuje s raptorem. Že jich tady bude. Jo, ale tohle to vypadá dobře. Tohle to jsme spáchali výborně. No a na vrchu to chceš udělat jak? Ještě tam dáme. Tam bychom mohli dát na vrchu tu voliéru jenom z těch oknových, ne? No, určitě. To bych dával z oknových. A asi bych to dokonce, jestli by to vyšlo, tak bych to normálně jakoby zúžil o... O jeden? No, jakoby, že bych to dával co nejméně, aby to vyšlo z té brány, jestli rozumíš. Jako... Aby ta brána byla třeba i širší, než by byly ty zdi. No to byl malinkatý, ne, strašně. A kolik tam chceš parkovat ptáků? Tak já nevím, když nás semka přiletí 5 těžit, tak tam bude 5 ptáků. Ale jo, rozumím, asi by to bylo zbytečný. No nebo můžem, no, je to zase o to bude, bo čeho bude. Tak no. Já teda plásnu ty stěny ještě sem. To ještě teda o jedno, že jo, vytáhneme. Jo, dáme to ještě o jedno. A já tě pak nechám architektit a mrknu se na to, jak jsi to myslel, protože já jsem moc jako nepochopil, no, to, jak to chceš jako posunout. No tak. Tak. Šup. Tak. A teď jsi to myslel jako jak?
No a teď se myslel dát tadyhle jakoby celý, tadyhle přes ten, takhle. Okay. Počkej, tak já teďka budu dělat jenom to pozorovatele odborního. No, Leši, teď říkat... se dívejte, protože Senete je tady mistr ve stavbách, takže teď se mrkněte, jak to tady se bude pachtit. Jo, já ti rozumím už teďka, co chceš udělat asi. Takhle to rozšířit, ale bohužel teď to nejde, já nevím proč, jestli kvůli sloupu. Aha, sem by to šlo. Tak to bude blbý. To je blbý. Protože tam musíme postavit sloup. Že? Ne, no, ono by to šlo chytit na tenhle sloup pod tebou, ale tam to asi nestačím hodit, ne. Zkusím tady vylíst. No a tady s tímhletím budeme něco dělat? Tady s tímhletím k té bráně, nebo to necháme jenom tak, jak to je taková jako rampa tady? To ne, to jsem právě myslel na konci postavit taky domek. Jo, taky domeček, jo. Ale museli by se tam ještě postavit i sloupy, takže to jsem myslel, že vymyslel tohle. Jo, plus... a pak se uvidí. No, a pak by se zase vidělo. Hele, ale tady stěny už nebudou potřeba teďka, že? Ne, tady už stěny nebudou potřeba. Počkej, jo, budou na ten, jo, já je budu pak potřebovat, ale teď. Hele, já ti tady pod tebou zkusím promít. Bohle si vejš, jo? Ať nespadneš. Jasně. Ajaj, nevím, jestli to vyjde. Ale zkusme. Jo, to by mohlo jít. Vůbec nevím, co děláš. Jo, děláš tady celingy, jo, takhle jako dál. Jasně. A teď je vlastně naplácnem jenom k tomu, ne? No a ono to nejde a mě nejde, nechápu proč. No a když tady dáme ten frame na ty zdi. Ještě to zkusím takhle. Jde to spojit. Hele, je to spojený? Je to přes, ale jakoby jo. Je to přes, no. A jdou tam postavit toho nevíš, vy? Počkej, já zkusím co? Postavit já tam. Mám hele, zdi tady postavit jdou na jednom i na druhým. Jo, super. Tak počkej. Tak já vemu tadyhle tu rampu a zkusím se zase prostavit k tobě zpátky nahoru. Rozumím. A tady, takže tady ten celink jeden ten uprostřed můžu zrušit, jo? Počkej, já to ne, nevím, ne, zruš, tady... zruš si to sám, zruš to ne, sám. Ne, udělej, počkej, to uděláme, já to musím chytit od vrchu. Už to nejde chytit na ten druhej. Budu muset odsud, nedá se nic dělat, no. Já vůbec nevím, kam jsi to postavil teď. Já to budu muset udělat tady a tady zmatlat. No, kámo, to ti teďka vůbec ale nebude sedět. Nebude, no. To já chápu. Tak ještě zničíme tohle celý. Myslím, jestli by to nebylo lepší teda odsud. A spadnu dolů. A jak to, že ti to jak to, že to nesedí teďka, když jsme tam udělali jenom tu jednu? Protože ten sloup je postavený jinak, ten už není součástí té podesty, na který je tohle postavený, že jo? Jo, jasně. A on je to prostě jiný objekt, to znamená, je to postavený v jiný vešce. A teď já, kurně, já to, jo. Sedí to tam někam do toho baráku? Jo. No, tak pod tu rampu, že jo? Samozřejmě. A teď je to krátký ještě, že jo, zas. No, to ale to asi nevadí, ne, ničemu. To se totiž probukne dolů. Tak. No. Takže teď je to lepší, dobře. No. A teď ty jsi chtěl postavit ty celingy tady do těch mezer, že? No. A to nejde. Proč to nejde? To nejde za skulitý rampě. A já. To nevadí. Tu mezeru bych teď neřešil. Vyřešil bych teda tady stropy tady nad tímhle. Dobře. Počkej. Tak, já jsem rád tam ty zdi. Kam to dáváš? Tak, sorry, už tady do toho nepolezu. Ne, v pohodě.
Dobrý, ten no tam a tady necháme. teda, tady tenhle ten tam ještě nemám dávat, jo? Ne, ne, ten bych tam nedával. Teď by to bylo potřeba. To bylo málo. Zase asi budem se zrasovat tu rampu. Kterou? Tu rampu, tuhle tu asi... Tu prostřední? No, tu prostřední, ne, tu úplně nejnižší. Máš celink u sebe? Nemáš. Mám. Je. Počkej. Jenom, že to tady nepostavíš. To tam stejně nejde. Ani teď? Ne. Teď, kdy to šlo, ukáž. Počkej, ne. Počkej, já si mám ještě tady. Oni stejně spadli v obě dvě ty rampy, takže v pohodě. To chápu, pochopil jsem to. Nechtěl jsem to připomínat. Já nepostavíš tam. To nechápu, co jsem tam předtím dělal. Ona se na něco chytla, ale na co? No tady do prostřed nejde, protože tam ten sloup. A proč to tam nejde? To tam nepůjde ze spoli zdi asi. Protože podívej, tady to v prostředku jde. No to já nevidím, já ukáž. No ta prostřední by tam šla, ta prostřední by tam šla. Aha, jo. Takže prostě nevím, co by, no ale to může bránit i ta zeď ještě, jo. No a když už to sundáme, tady ty vrchní jenom. Zkus to, jestli nespadne střecha. No, zkus jednu nejdřív. A i tam zkusím dát. Furt to nejde. Vadí i ta boči. A to už asi strop spadne. A to spadne jenom jeden, ne? Ten celink. Počkej. Ale počkej. Nech to takhle. Vyřešíme to jinak ještě. Postavíme to celý z ramp, tady celou tu zeď, prostě tadyhle postavíme stejně, jako je to tady nahoře. Jo, jakože, jo, rozumím. Ale tady by to šlo z toho, z této podesty postavit ze spoda, tak to nechám. Já vůbec nerozumím tomu, co děláš, takže nevadí. Ale když bychom to udělali teď takhle, jakoby jenom od toho spodku, musel by se to pak vyřešit na těch sloupech. Jenom se posune problém, ale bude to rychlejší. Jo. No, takže rampy teďka, jo? Takže rampy tam dáme, no. No a těch máme kolik? Počkej, já mám ještě. A tady už nejsou. Tak. Jo, teď už by to CCA mělo. Počkej. Ještě udělám tady dole. No ale... Nejdou tam dát zas. Jako nejdou dát dolů, jo? No ne. Nejde dát ta prostřední dolů. Tadle by tam šla. Jo, tadle by tam šla. Tadle tam nejde kvůli tomu sloupu zas. Kterýmu? Tady, co je, v prostředku asi. Ano. Takže... Tak. Děláme a to je blbost, by tam ta rampa teďka byla, jako. Teď tam byla. Nebyla, protože ta byla od toho vrchu natažená, když to bylo od spodní podesty. Aha. No a když to natáhneš teďka jako ten prostředek od toho vrchu, ty rampy, tak to přece musí jít, ne? Ne. To je daný, to bys musel úplně zase od toho vršku jako daný, úplně od vrchu, tak by to dolů šlo. To je na hovno. Jej. Hele, tak se tady s tím chvilku poper. A já se jdu podívat na ty, já jdu dát nějaký ty zdi. Jasně. Tam navrch. A tam dám jednu řadu, dám těch normálních a pak budu dávat ty oknový. Protože těch normálních máme víc. Tak vrátím tady ty celingy. Já jsem těžký. No a tam to teda chceš udělat jako ve velikosti té drány, jo? Aby to bylo... No, jenom jestli by to šlo, no. A to určitě půjde. Já nevím, víš co, jak to tam vychází totiž na podlaze. Aha. Uh-huh. Protože nevím, jestli to vyjde přesně na frame, aby to jako nebyla díra tam. Jo. A tak v nejhorším bychom tam to dotáhli ten, nebo by se to udělalo přes to, přes ty... No, takový ty framey, ne, co se dávají na zem, takový ten foundation. Jo, no, ten foundation, ale ten už nahoře... Jo, no. Položíš.
Tak, já jsem teda pomalý jak něco, a tam prostě ani nevylezu. Tak, takhle vypadá to, jak vypadá marný stavění. No, není to tady vyřešený úplně dobře. Co si budeme vyklájat? Tak šup. Já tady už se kraftě jezdí, už mě lítají XPčka. Co je? Proč to je tak šejdrem? Jo, tak tady to taky vypadá, že to vyjde. Ale ne k, no i když možná i k vnitřku ty brány by to takhle mohlo vyjít. Jo, tohle to udělám, ukáž, nebude ta mezera. Ale nebude, protože to udělám. Jo, akorát teda tohle to ještě zlimuju a musíme to udělat tak, aby byla tí, jako byla tím černým jako ven. Tohle? Jo, to je on čo. Tak. Jo, to půjde, to půjde. A mám ji udělat až jako... A mám to udělat až jako do kraje? Asi jo. Pojď. Ne. Tohle ne. Naopak bych si to prosil. Tohle. Ne. To je furt na prd. Nevadí, nevadí. Já se potřebuji trošku hýbat, takže to hodím tady do ptáka ty věci. Ať to můžeme trošku proběhnout. A uvidíme, jestli se nám to podaří nebo ne. Tak, pojď. Nahážu tady do toho dřevo, do ptáka. Tak, tady tu teda ještě musíme rozbit, bohužel je to tak. Nedá se nic dělat. Zkusím to teda teďka takhle zvenku. Ne. Jo, už se to mění. Tak, to je ono čo. Šup. Tak, jak je to tady takhle? Jo. Super. Super, super. Jo, jo. Už jsem tomu přišel na kloup. Hele, Sareta, budeš to chtít až jakoby ke kraji, nebo tam mám nechat jeden volno? Hm. Dobře. Rozumím, díky za pomoc. Ne, samozřejmě si dám srandu. Ale tady to budeme muset udělat teda. Budeme muset udělat takhle. No, počkej. A tady je to blbě. Tady je to blbě. Není, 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 není. Tady je to dobře. Takhle. Ano, to je ono. To je ono. A takhle, jasně. Šup. Tak a teď už se tam budeme jenom pěkně, teď už tady pěkně namrsk. Sakryš. No, i to se bohužel stává. Tak co, teď už je to? Teď už je to takhle, jo. Ne, na druhou. Tak pojď, takhle, ne. Vidíte, jak to problikává, tam ten. Teď je to ono. Jak to tam problikává, ten, to, že jsou ty kladky vepředu nebo zvenku. No, počkej, teď už to dále budu muset vzít takhle. Hergot. Není lepší to stavit z těch kamenej, kde to není vidět. Tak, co tady na ten roh, tam to dám. Jo. Super. A teď tady. Jo, budeme to udělat do hladka, pěkně, super. Takže takhle, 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 tak, naskoč, tak. Já, došli zdi, ale z toho, co jsem měl, tak jsem měl ještě, já jsem vůl. Tak, můžu ještě postavit, můžu, z toho, co máme u sebe ještě.
ještě to šlo. Tak dáme ho takhle. Super. Teď už nic, ale nevadí, já tady mám ještě ptákovi. Určitě nějaký dřevo, jasně. Takže na pohodičku bychom si ještě měli udělat zeď. A teď otázka. Já. No. Tak. Já to tady udělám dvojmo. Dvojmo z těchto těch zdí. Děláme to dvojmo tady z toho a tady musíme udělat dveře, protože by nešlo byli z tomu žebříku. Chybí nám tady celink, takže ten taky ještě vemu. Sedni ty. Tak, uvedem zatracená. Tak, co potřebujeme na ty dveřový? Tady vykraftíme a tady vykraftíme taky. Tak, jak seš na tom tam dole? No, zatím hluza. Vůbec to nesedí, ale tady se budu muset vymyslet úplně jinak. To je jako fakt. Ale já to na vrchu udělám dvě řady z toho, z těch klasických zdí a jednu řadu z toho z tohoto, jo? Toho, no, okno frameu. Jasný. A pak na to tři vysoký bude stačit, ne, pro ptáky. Jo, jo, to by mělo stačit. No. A pak tam namrskáme nějaké ty celingy a uvidíme, snad to vyjde. Tak co, tady to nepůjde takhle prolíst? Ne. A bude tam ještě na ke všemu na ořezu. Ano, to se nedá nic dělat. To se nějak bude, to ještě budu muset řešit. To je prostě, odsud ten vede, tak. Tady ještě teda vyrobím, jeden ten. Člověče, jak to mizí ten matroš, ne? Úplně pod rukama. To je, hele, hrozný. Ale tady to můžu postavit, tu zeď, nad ty dveře, nebo ne? Já tam přinesu, já přinesu dveřové, víš, nebo... Jo, jo, aby tam byly jako dvě zase dvě dveře. Hele, vidí, ho, to člověče nesu. Bude i symetrický, člověče. Dobře jsi to rozměřil. Jsem to nějaký těžký. Já mám 23 zdí u sebe a že by se tomu chtělo soupeř říct nedá. Tak pojď. Jako je pravda, že teda... A teďka se neujáš, prosím tě, jo? Ale že třeba naše domácí základna je teda daleko víc zbastlená než toto. Tady jsme si dali teda víc záležet. No, jenom že to musíš brát takhle, že ta vznikla tak, že jsem měl domeček, k tomu se přilepilo jako půl patra. Jasně. A pak jsem měl další kus domečku a k tomu jsme to zase kus přilepili, že? Ne, že já to tak beru, jenom si dělám srandu, ale že jako tady tato stavba jako fakt si vyžádala spoustu obětí a to ať jako v pod... Ať když to vemu jako v... No, jak už v čase, tak prostě v materiálu, tak i v tom plánování, jako. No jo. Chci sem říct v podobě, to je to slovo. V podobě, času, plánování a tady těle těch věcí, jako to bylo příšerný, jako. Co jsme se tady na tom natrápili zatím, tak to musím říct, že s takovýmhle... Ještě s žádným jiným projektem si myslím, že jsme se tady tak nenatrápili, jako tady s touhletou vodní základnou. Ale to ještě řekl bych, ale zase z důvodu těch, že jsme přenosili, všechno tu pomřelo, my jsme pomřeli. Hele, já bych ale asi měl ještě asi udělat to, že k tomu žebříku, aby se nemohl nikdo dostat, že tam by měla být taky nějaká budka, ne? A jedno to dořešíme. Ne, nahoře se dají dát ty dveře zavírací, ty. Jo, jo, ale ty neumím teda udělat, to jsem se ještě nenaučil. Jak to bylo udělat? To bylo udělat. Tak. Tady vrátíme tyhle zdi, velmi si tyhle. Pardon, omlouvám se. Mrzí mě to, chtěl jsem víc.
Zase jsem spadl vody. Jo, to je blbý, že? Tady to pobíhání. No, ne, to ani ne, ale jak tam balancuju na kraji, na ostří nože. Já si tady otevřu tu, bránu asi. Miliarda zvířat. Tak, tady už teďka budeme mrskat pěkně ty oknový. No, to bude krásný, nejkrásnější na světě to bude. Šup, šup. Teďka máte pár dílů po sobě takových stavěcích, ale co vám můžu slibit, tak příští díly už budou určitě tejmovací. Protože nás čeká lochneská příšera, nevím proč, pořád tomu říkám kosatka. Takže kluci se vždycky ptají, jako co po nich chcou, když chcou jí tejmnout kosatku. Takže to nás určitě taky čeká, už na to máme i nachystaný materiál, lovili jsme nějaký primate nebo něco. A klidně mi napište jakoby do komentářů pod video, co byste chtěli vidět, nebo čím bychom se v těch videích měli zabývat. Protože my jako opravdu... čím jako opravdu děláme skoro všechno. Nebo snažíme se dělat fakt všechno, takže... si myslím, že pokud to třeba neuděláme hned, tak je docela možný, že se tomu budeme věnovat ve velice brzké chvíli. Tak, tady by to mohlo být. A já teda tady ještě ty celingy a už to zaplácnu na vrch. Protože i když může to být nižší než ta brána, že jo? Jakoby asi alebo 20 cm. Nebo o půl metru. No jo, jasně. Protože takhle, ta jedna zeď, kdybych to udělal, tak už to, no, i když možná... Ne, uděláme tam ještě jednu tu... Ještě jednou to přetáhneme přes ty zdi, já si myslím, že ještě jednou tu těch zdí by tam mělo vejít. Tak. Takže to si myslím, že by se měli zvládnout. Jo, pokud nebudu běhat z jedné strany mostu do vody, do druhé strany mostu do vody. Ty jo, to až takhle to tam vyšlo. Dobrý, ne? Paráda. Akorát to teďka dám ještě o jedno vyšší. A tam už okna nejsou, je? Jsou a já mám ještě, ale jako málo, ale já mám ještě nějaký matroš, takže toto. Takže to dám ještě. Já tam zkusím, nebo zkusím to tady vytvořit, víš, ještě. Já už tak pokud s tebou. Tady by měl být ještě nějaký materiál, nebo už jsi to vybral ze všech těch mamutů? Ne, ne, z jednoho jsem bral. Z toho šedýho, myslím. Já. Tak to už je všechno. Jdeš? Ne, není tam nic. Já mám sebe 40 dřeva. Já. To si stejně vemu. A ty šipy jsou tvoje, ty trenkový? Ale asi ne, jestli jsou z mě, nevím. Jo, to jsou, ale to je jedno, vím si, je tam ještě 23 jiných a já ještě nějaký mám u sebe. Ne, tak já teďka nepotřebuji na nic. Dneska jste mě zakázali tejmovat, tak... To není pravda. Tak, šup. Já ještě o jedno to zvednu, určitě. A píše mi tady někdo na Steamu. Nevím, co chce, ani nevím, kdo to je. Protože svůj nick si změnil na 3 tečky. To je takový jako... Že mě to dává hodně na výběr. Tak, dívejte. Já to tady teďka stopnu, protože tam padá noc a YouTube to hodně stmavuje, takže tam pak je docela prd vidět. A přihlásím se ještě, až to budeme mít hotový. A to už bude jenom taková jako minutková... taky minutkový představení, jak to nakonec vypadá a to bude všechno. Takže jo, uvidíme se za chviličku, zatím čus. Zdarec, my jsme zpět a poskládám tady posledních pár celingů. Tak, pojď kámo. Ten pták tady opravdu zavazí. Tak, hop. Já vám čo. Oj, tady to šlo bez výskoku.
Pojď, kámo. Super. Tak a poslední celink. A máme hotovo. Tak. A takhle vlastně vypadá ta voliera na vrchu. Já vám to ukážu. Já tady vyskočím. Na to Argenta visé. A obletím vám to ukázat. Tak, takhle to vlastně vypadá na vrchu. To je ta budka pro ty ptáky. Tady máme tu budku. A tady máme tu budku, ze který se bude vlastně vylízat. A tady na vrchu bude ještě jeden takový domeček. Ten tady ještě nevíme, co použijeme, ale určitě tady bude. A to bude všechno. Tohle jsem vám chtěl ukázat. Ještě teďka zaletíme do toho hangáru. A to je vlastně takový to, jakoby, to je takový to, ten dovětek k tomu, jak jsme to dostavili. Jak jsme to postavili všechno do konce, takže tady už je to nachystaný. Tady ve voliéře vždycky jenom vyskočíme. Když semka někdo přiletí prostě na orlovi něco těžit, zavře si takhle za sebou dveře. Tady se vyběhne ven. Šup. Šup. A tady dolů. A jsme volně k dispozici. Tady za těma dveřma už budeme mít naše žraloky. Tam budeme mít domeček, kde bude nějaký ten smity, stolek a podobné věci. Aby jsme si tady mohli něco opravit. Takže tak. Tak jo, tohle to bude konec. Já se s vámi rozloučím, se nete určitě taky, že jo? Takže jo. Ahoj. Mějte se zatím, čus.